se podívat na kluk odpovídá na spicy otázky ohledně holek. Nevěra, OF, holení, psa nebo zadek. Tak zvláště, co se nám tady ukáže. Tak bylo, co všechno bereš u jako holky, pokud chceš s ním ve vztahu, jako už jako nevěru. Proti. Mám otázku, proč se by holky na tohle ptají. Jakože chceš chodit po té hranici, kdy to není nevěra, ale možná už bude intimní kontakt s jiným člověkem. Nevěra. Emoční zalíbení do jiného člověka. To se prostě stane, no, tak ale prostě se rozejděte potom. Když miluješ někoho jiného, tak se prostě rozejděte. Ale rozumnému člověku podle mě ani nemusíš vysvětlovat, co je to nevěra. Nebyt nevěrný, po případě nevěrné, docela lehká věc a podle mě, jak by každý z nás tušíme, co nedělat. Co si za otázku? No, já v tomhle zase jsem asi trošku víc konzervativní a já si stojím za tím, že prostě vždycky za vším, co jsem jako měl s holkou, tak vždycky jsou, jsou prostě vždycky byly emoce. No jasně. A nejsem takový ten, že prostě tady něco na jednu noc a takhle, prostě to už jsme řešili v tom našem jako videu předtím, ale můj point je takový, že já si myslím, že asi tohle beru dost striktně, pro mě už prostě pusa, je automaticky jako ne. Logicky, U mi člověka, který to takhle nemá. Proč to říkáš, že... Kam... co prosím tě z tohohle? Ti naznačuješ, že jsi striktní. Ten fakt, že nechce, aby moje holka se líbala s někým jiným, to dává smysl, podle mě. To je, jako by podle mě, přijatelný požadavek docela. Pro mě už držení za boky, za ruku, už nějaký tady takovýhle jako fyzický poznatky s tím druhým člověkem víc než objímání kamarádský. Jo. Už mě přijde ne, jako že... Opakuj, co je na tomhle striktního, vole. Opakuji na mě, co, co, bych jako, co když já bych udělala jako s nějakým klukem. Kamo. Víš, už by ti připadalo jako... No nevím, tak šla bys s klukem ven prostě na procházku, on by tě jako držel za pas, by se na sebe do veči, tak jasně. a takhle. No jakoby už, už proč by šla s klukem ven by mě zajímalo. Jako s kamarádem, ok. je to kamarád, ale s nějakým random borcem, co jí třeba napíše? Chápeš? Záleží? To už je prostě hmm. tlumáč jo, držet se romanticky za jo. ruku tady jako nějak a takovéhle věci. Možná jsem jiná generace, ne, jsem absolutně stejná generace. Co je držení za ruku romanticky? Ty držíš ruku a ona drží tvé pero, nebo co je prostě tě romantické držení za ruku? To mě vysvětlí. Prostě jakýkoliv náznaky a jako nějakého romantického intimního chování. Jo. Už beru prostě jako zahýbání proti mě, mhm. protože to je něco, co já bych ti neudělal. V já... Tohle všechno je prostě fyzická nevěra, že držíte se to, to, nás. Ale existuje i emoční nevěra, a to je, když se prostě nonstop píše s nějakým jiným klukem. Tam když tvé holka píše někomu jinému, že chybíš mi, no tak to je konec. Ende, šlu se, machek. Jako taky ty fyzické věci teda asi. No takhle fyzický určitě, co no. se týče, ale jako co nemusí být fyzický, tak je to určitě prostě, když bys si s nějakým klukem psal víc, tak se mnou prostě. Jo, jasně. A takhle, že mě odignoruješ celý den a zbor jsem s tím, že jo. si vypisuješ prostě na Instagramu celý den. No samozřejmě. A jak bereš třeba... A co z tohohle konzervativního mi vysvětlí? To snad nejsme v tak, tak progresivním vole světě, že každý s každým, šest partnerů, jsme volní. Co? na tom, není, na tom, co řekl, není nic konzervativního. Nic. A to, že bych lajkla prostě nějakou fotku třeba jako borcovi, jakože nějak, nějakou fotku, která ti přijde, že už je takový, takový to, jak třeba, já nevím, u kluka, tak holkám vadí, když prostě je tam holka v plavkách a ty bys to lajkla. Kdo pro boha bere like na fotce jako podvádění, to bych spíše viděl jako že úholek tohleto. Kdo z vás má přítelkyni, tak si zajďte na Instagram a podívejte se na nějakého čičí profil, který právě v plavkách a dívejte se na to, a co vám ona na to řekne. Jako je spíše, že holkám tohle to vadí. Takovéhle blbosti, jakože lajkování fotek holek, anebo to, že se díváš na profil nějaké holky, to většinou jakoby vadí holkám tohle. Rozumíš, některým to... Ale kamo, někdo něco lajkne, kamo, co to Třeba takhle vadí. Tak jako jestli... Že prostě, jestli víš... ne, neříkám, že to je nevěra, ale jakoby, jak třeba vnímáš tohle, protože uh, spousta lidí už to bere, že jako jim to vadí prostě, že, že ten druhý partner lajkne za mě, to. Za mě prostě v dnešní době ty so... Ano, je to like. Pokud by si psali, je to něco jiného, ale jestli to je like, tak je to like, ty vole. To nic není, to je vole dvakrát takhle klikne. Sociální sítě jsou v tomhle jako extrémně náchylný. No, právě. Protože i TikTok a ty věci můžou hrozně jako idealizovat ten vztah a. Mhm. Kamu, je ten typek, tohle je strašně debilní vole. Jestli oni opravdu spolu chodí, tak je to pět debilní vole rozpoložení, protože ten typek ti nikdy neřekne pravdu, že ji nechce naštvat. Že spolu chodí vole. To je to samé jako Anička Šulc a ten její přítel vole, jak mají ten podcast. A tam je pri vztahové rady a podobně. Oni taky neřeknou vole. A ještě oni tam mají napsané, že kluk versus holka názor. Oni nikdy neřeknou pravdu. Že spolu chodí a nechcou se naštvat navzájem. To je úplně to samé tady. Asi ta líbí víc jak já. Že chceš, abych takhle vypadal a takový. Jo, ne, jako ale jakože to... řešil bys to se mnou nějak nebo takhle, chápeš? Jakoby... Měl bych to v sobě. Jo. Asi měl bych to v sobě a na základě toho bych se k tobě třeba choval trošku jinak. A kdyby to bylo jako takový, že bych třeba tomu tohle real, ale kam většina kluku tohle to neřekne, většina kluku prostě vole, v sobě drží to naštvání vole a tu frustraci. A neřeknu to. Tak to klukově lajkovala fotky jako aktivně, tak, tak bych, už bych něco. tě konfrontoval. Jo, ale když bych viděl, jako, že OK, že tam něco je, tak si řeknu OK, ona mu lajkala fotku, kde je prostě týpek namakaný v plavkách. Jo, jasně. A nechal bych si to pro sebe. OK, tak tohle nechápu, jakoby. tak je to prostě, tohle by mě třeba absolutně netrapilo, je to like. Do typka by se zapsalo, že ona dala like někomu. Ale to, že s cizím typkem někde venku ty vole, jak říkal na nějaké procházce, v pohodě. Tomu nevadí. To si říká, že je pohoda. Ale like, kámo, to by ve mně vřelo, ty vole. asi bych ti to neřekl. Kámo, vtf, vole. Jak, jak bys bral to, kdybych jako já chodila do klubu, ale ne s tebou, ale jsme ve vztahu. Mě... V, víš, jak já bych to vyřešil? Abych řekl, že... Ej, oh, captain! Opouštím loď, mě se krásně. A co, Kao. Já nechodím do klubu. A tohle je jako ten zásadní problém. Já bych neměl holku, která by chtěla sama do klubu, protože já nechodím do klubu. Možná bych se přemohl jeden večer vole třeba za půl roku, abych tam šel s ní, vole. Tady jde jenom vidět, že to jsou jako prostě středo až vysokoškoláci. Klub, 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 klub. No, koho zajímá klub reálně? Klub přijde jako zábava pro nezadaný prostě okay. Z velké části klub je zábava pro nezadané Kdo z vás někdy byl v klubu? Nebo kdo z vás někdy dělal na baru? Zeptejte se jakéhokoliv barmana, barmanky vole Co dělali kámo v nějakém klubu Jak se to tam jakoby vyvíjí v průběhu té noci Zeptejte se Jak mezi klukama jako vyřešíte holky? Protože spoustu záleží, ale vždycky když řeší kluky mezi sebou Tak je to takový, že Tohle jsem nikdy nepochopil, kámo. To je extrém, jak ty holky řeší kluky. Ako bo řeší všechno možný a jako no to je extrém. dost, jako kluci jsou takový téma, že jo, jako my mezi holkama, okay. takže jak moc i třeba mimo náš, tak když jsme spolu nebyli, jste třeba řešili s borcama. No, vlastně hele, holky. vyvrátím asi hnedka první největší mýtus. No. <laughs> Já jakože prostě chci říct, že je hrozně takový velký mýtus, že borci do detailů probírají, jak byl sex, všechno hmm. prostě. prostě. nikdo neříká, ne ty vole. My si řekneme, proběhlo je, to. Jo. Good job, dácho. Jasně. Všechno. Jo, nebo si neřekneme vůbec, jako jo. jo. Co se týče toho, jak jako řešíme holky, tak uh, jo, tak borci mezi sebou do sebe čuknu řeknou dobrý zadek. Tak, to se děje. A to dělal? Jo, asi jo. jo. Dřív určitě, jo, jo. Kamo borka je A tohle je přesně to, o čem mluvím ty vole. Oni jsou spolu ve vztahu a podívej se, kamo, na ty, tady na oční a na tvářový pohyb ty vole tady borky. Čum se jenom na borku, když tohle to řekl. Dřív určitě, jo, jo, jakože nezadanej, jasně. jo. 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 Jak ještě přidal, že? No, nezadaný, jasně, jasně, nezadanej, nezadaný, nezadaný. Neza... Ne pod... před tebou, před tebou, nezadaný. tebe miluji. Tě, před tebou. Ale já třeba na druhou stranu, jako by nikdy jsem neřekla tak moc intimnosti a detaily, co spolu máme. Já nebo ne? jako, že bych ti popsala totálně do detailu, to jako vůbec. Ne, já to řešení. Pak jsou ale samozřejmě borky, které vždycky přijdou a. Oh, holky, takže Pepa. Jo, jo, pe Pepík. Pojď. No ale Honza, ty vole, že jsem tam vůbec šla, ty vole. No však počkej, počkej, no však počkej. Já jednoho dne, vole, přijdu za kamošem a řeknu. Kámo, co jsi to, ty vole, řekl? Však ta Kristina ty vole, jsem tam strčil nohu, ty magore. To je body count, jako jo. A body count, moje oblíbená téma. To je jako o tom, že co třeba, kdybych měla, já už. Mám tady tematické triko, které můžete kopírovat na to Důležitější. Než to samotné číslo, je pro mě asi ta historie za tím body okay. To říká hodně. Lidí. Pokud prostě ta holka měla nějakou svoji jako éru, mm -hmm. kdy dala prostě každýmu mm -hmm. a byla prostě úplně free, jako a prostě levný zboží, když tak řeknu, yes. to hrozně prostě nemám rád. Takže prostě neexistuje a opakují to po milionte ve svém životě, neexistuje nic jako hou fáze, neboli fáze toho, že si promískují Buď to si, nebo nejsi. Je úplně to samé, jako když bys řekl, no dobré, hej, tak prostě pět let zpátky jsem zabil tři lidi. Ale kamo, to byla moje prostě killing fáze, Chápeš, Já už, já už nejsem Ach. Jo, to bylo pět let zpátky, ale já už nejsem rach, Jsem prostě zabil tři. Ale, ale už, nejsem. už nejsem, už nejsem, už nejsem. Teď už ne. To bylo pět let zpátky. Nebo to samé. Buď to si, nebo nejsi promiskuitní. Můžeš to utlumit, to znamená, ano, najdeš holku, která má za sebou 50 kluků, a pak je s někým 10 let. To není, že to vymazala ze sebe, že to byla jenom fáze. To prostě utlumila jenom. Když ti dá, když jen tak, tak ta holka absolutně prostě jo, jo. nemá pro mě jako žádnou hodnotu. A... Já, on řekl, že holka nemá hodnotu, když si s tebou jen tak užije. Cancel. Všichni progresivní, liberální lidé by mu dali okamžitě cancel. A je to takový, že uh, by mě určitě víc zajímala ta historie, takže víš, když si to vezmeš, jako samozřejmě 10 je velký rozdíl ve 25 letech a v 18, jak máš třeba teď. Mm -hmm. Každopádně tohle je ta věc, tohle je ta věc, tohle je velmi důležité, velmi důležité, co si lidi neuvědomovali, když já o tomhle mluvím, když mluvím o body countu, tak mluvím o body countu, lidí ohledně v okolí mého věku, to zamra. 18 až 25. Samozřejmě, že ty velmi píšou do komentářů že někteří říkají, že jíme 40 nebo chlapí, že jíme 40, no tak to je jakoby už rozdíl, že Pokud jsi za 40 let života měl 10 partnerů, dejte, dejme tomu, že jsi od 15 aktivní, to je 25 let. Měl jsi 10 partnerů za 25 let, ano, to už je něco jiného. A když je 18, asi aktivní, víš, že vole 2-3 roky a máš jich za sebou 10. To je něco jiného, že ano. Samozřejmě Borka může kecat, takže jo. to se nikdy úplně nedozvíš. No, třeba to ale nějakýho... taky, že? K... Když je někdo promiskuitní, tak se to dozvíš docela lehce, ale dokáže se to dozvědět, ať už z okruhu lidí, se kterými se potom začneš bavit, víš co. Když se holko začneš chodit, tak prostě z toho okruhu lidí, tak by můžeš dostat, jestli si jakoby třeba desátý tenhle ten měsíc, nebo první. Plus ještě tak se chová, když ti holka dá hned na poprvé, tak je to taky znamení, jak něčeho chápeš. A jako jsou tam nějaké známky toho. Samozřejmě, samozřejmě. a tak bavíme se o holkách. Jo, však Jo, jo. Takže, ale uh, určitě na 18 let je 10 hodin. Tak jako málo kdy už jo. Je, no. Tam už nějaký jako bojovat o to, aby zbyla, byl jeho první už Ale jako to ani podle mě ne. No, dost úchylné, když má někdo obsesy s tím, aby někdo měl body count nula, když spolu jsou. A lidi udělalo tohle přirovnání ke mně, ale v tom je neskutečně rozdíl. Protože, kamo, když chceš, aby holka byla stále pana. Oni reálně jsou chlapi, kteří jdou čistě po holkách, které ještě s nikým nebyly. A to je uchylné, jak byl. Mně jde o to, aby ta holka nebyla jakoby Ale těmhle těm lidem jde reálně o to, aby ta holka v životě s nikým nebyla a byla vole, takzvaně čerstva. když přijde mezi jako kamoše a řekne, hej, tak to už je tady, já nevím, kolikátá, ta, tak je to takový, že málo kdo. Tak když knou... a to. Jo, až... Jasně, protože to říká dalším borcům. Oceníš a takhle. A A se to jako většinou. Kdyby to řekl holkám, tak podle mě nedostane vole handshake. Kámo, kdybych byl vrak ty vole a řekl bych nějakému dalšímu velovi, že hej, braško, teď jsem uškrtil tuhle tu tak on řekne, P to dobré, dobré, dobré. Když bych to řekl policajtovi, asi mi neřekne tohle, to víš co? Tady záleží, komu to řekne. Samozřejmě, že kdy, když kluk řekne, kámošovi, že hej, more, jsem seknul tuhle tuci cipku. A on že, čuh, a já že já. Yeah. to je něco jiného, než, než, když dojdu vole za její mamu a řeknu, do hey, to ona jak křičí. Chápeš, v tom je rozdíl. Záleží prostě, komu to řekneš. Jakože jestli by se mnou chodil, kdybych měl OnlyFans. No se stále říká, že OF, ale já to beru do toho segmentu, že mě já jedna si holka má OF. Záleží, co dělá na internetu, chápeš? Protože na OF můžeš mít holky, které. Dobře, já jsem to říkal už několikrát. cosplay bych zvládl. Dobře. Pokud to nejsou jakože vyloženě vole honimírské cosplaye, nějaké umělecké bych možná taky zvládl. Ale v moment, co to prostě začne zavánět vol erotikou, nemám zájem, chápeš? Jako najdeš si někoho jiného, v pohodě, nepotřebuješ mě. Ne. <laughs> no, to další, je to otázka, další. To... Super. Ale nemusí to dělat na mnoho, může to dělat vole na Hero Hero, kamo na Patreonu, všude, chápeš? Ne, je to prostě za mě, je to jako nemorální. Za mě jsou nemorální ty praktiky. Je to prostě, jsou jiné možnosti, jak si vydělat peníze. Ty to, to neuznáš jako ve vztahu vůbec? Vůbec, vůbec. Já to neuznávám vůbec. Ne? V dnešní době se prostě rozmahl Hero Hero. A mě to přijde strašně smutné. Třeba teď tady dám menší shot. Když jsem viděl, že Aladžia s jejím přítelem si založili taky Hero Hero, tam jde prostě vidět, že oni se snaží co nejvíce natáhnout lidí na Hero Hero. Protože si založili podcast, hned od prvního podcastu samozřejmě Hero Hero, to je v dnešní době trendy vole udělat kamo první díl a hned chtít, po lidech prachy. A kamo, tam bylo strašně vidět, že oni si prostě domluvili Kerry a vole týzovali to všude týden dopředu, protože viděli, že vole na Dmek jim Kerry zařídila 15 tisíc nebo 14 tisíc odběratelů. Tak oni udělali úplně to samé, mně, mně to, přijde strašně. Víš, to není to nemorální nic takového, ale mně to přijde prostě strašně zoufale. Protože ty vidíš, že ti lidi to zakládají čistě kvůli tomu. Nebo mně tohle přijde zoufale. Že ty prostě neuděláš podcast, další část na hero. To třeba dělá steak s Martinem? No, prostě hypecast. Oni udělají hlavní část, ta je celá na YouTube a pak je bonusová část na Hero. Takže ty máš celý podcast na YouTube a pak až ten bonus máš na Hero. Mezi tím, co všichni leti dělají to, že uh, jestli chceš vidět celý podcast, jdi na Hero. Takže ty uvidíš prvních pět minut, pak deset minut nevidíš, protože to na Hero. Pak zase uvidíš pět minut, on řekne otázku, hm, ale jestli chceš slyšet odpověď na otázku, jdi na Hero. Vždyť je strašně zoufalé, ale hrozně ty vole. Já chápu, že, jako, že nedokážete jinak vydělat prachy, ale jsou jiné cesty, jak vydělat. ačkoliv nechci působit nějak egocentricky, přes to, že určitě působím. Já jsem příkladem toho, že se dá vydělat jinak. Ano, dělám odpadní content, dělám uh, jenom reakce, nic lidem nepřináším, se největší krysa, ale dokážu se uživit, aniž bych lidem řekl, že uh, chcete vidět celou reakci, běžná hero, haha, je to zoufale. Jakože proč tak řešíte prsa nebo zadek u holky, nebo hrotíte to, že máte jen jeden typ holky, prostě. Kámo, tak jako kdybyste viděli, vole, moje bývalé, kámo, tak vidíte, že já mám všechno jenom ne typ. Já neřeším, jaké má holka poprsí, z toho důvodu, že to neovlivní. Co řeším? Jaký má holka zadek? I to, jestli je hubená nebo tlustá, abych bych nebyl s tou holkou. A co jako? Ne, byl s tou holkou. Ale mě to nepřitahuje a druhá, prostě nemám rád líné lidi. A když někdo tlustý, může to značit o tom, že je docela líný. Záleží v jakých aspektech. Někdo je tlustý, vole, ale je top manažer, ale to je tím, že prioritizuje práci před sebou. Každopádně mám rád zadky. Víš proč? Protože ty se dokážou vycvičit. Když máš plochý zadek, dej tomu 2-3 roky, budeš mít krásně vycvičený zadek. No ale s poprsím moc neuděláš. Tam naopak, když zhubneš, tak se ti ještě zmenší, protože tam jsou tukové, tukové, buňky, takže čím více zhubneš, tím menší prsa, bla, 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 Takže to neřeším, ale pozadí řeším, jelikož to se dá vycvičit kterou jako jste schopni jako oslovit a která se vám jako líbí. Mm -hmm. A že jako proč to, že najednou prostě holka nemá ty prsa, co se ti líbí, tak jako je to hrozně velký problém. Já bych neřekl, že je problém, že holka nemá prsa, která se mi líbí, je podle mě problém to, když se ti ta holka prostě nelíbí. Když je holka nezrušuje, proč bys byl z holkou, co tě nezrušuje? A to samé to samozřejmě platí i u kluku. Je hezké, že si s tím člověkem rozumíš, ale musí ti vzrušovat, jakoby. Chápeš? Prostě takové nefunguje vztah. Musí se ti líbit ten člověk prostě. Okay. Hele, tohle je zas asi rozdíl mezi klukama, co berou ty holky víc jako objekt. Mm -hmm. Ten kluk, kámo, ten kluk. Ten kluk se snaží být co nejvíce vole vouk, aby někoho neurazil. <laughs> Takže tobě záleží, jak vypadá holka, a ty jenom jako objekt. Byl by si tady s teriskou, kdyby se ti nelíbila, nebyl. Myslíš, že by ona byla s tebou, kdyby se jí nelíbil, nebyla. Ve vztahu se ti ten člověk musí líbit, jinak s ním nebudeš. Můžeš mít výjimky, které budou s někým, kdo se jim vyloženě nelíbí. Tam to ale supluje něco jiného. Ale kámo, nebo bože, jako objekt. Jo, takže holka se mi nelíbí, ale já s ní musím být, protože když s ní nebudu, tak ji beru jako objekt. Aha, tak to, to, to dává smysl. Víc jako právě něco, s čím se chce jenom vyspat a poslat dál. Jo. A mezi klukama, který to berou jako opravdu seriózně, protože já... Tam opravdu, že když to bereš seriózně, tak chceš holku, která se ti líbí, protože když se ti líbí holka, tak pak nemáš důvody ani podvádět. To je přesně opak, ty vole. Právě když chceš holku na vztah, tak potřebuje... Tak... Potřebuješ holku, která se ti líbí. Vře, když máš doma něco, co se ti fakt líbí, ty vole, proč by si byl šel někam jinam? Jakož to, jako jo, Píchne do sebe s kamošem, že dobrý zadek, jak jsem ti říkal, když jsem byl jako nezadaný nebo takhle. No, taková. ne, teďka jako. Přestaň. Ale jako ty, když jsem tě viděl, tak jsem okouzl jako celek. Bych si rád jenom tady jakože přefrázoval teda jeho větu a zopakoval Když jsem tě viděl, líbila se z mě jako celek. Viděl. Líbila. Vi, viděl. Takže vi, viděl. Takže viděl. Neslyšel. Nepopovídal si. Ne poznal tvé priority v životě, ne, viděl. A to je to přesně, o čem mluvím, vole. Člověk se ti musí líbit prostě, když ho vidíš na poprvé. Tím okouzlíš a pak se jdete bavit. A zjistíš, že máte stejné priority v životě, že máte stejnou, vole, mentalitu. To je super. Ale jakoby pochybuji, že půjdeš za člověkem, u kterého si řekneš a vole, co to je za chlupy, kuru, odkud to jde? Mare, to je ze zápěstí. Líbil se mi prostě tvůj obličej, tvoje, tvoje rty, tvoje vlasy, tvoje oči, hlavně mega oči, prostě usměv. jo. <laughs> Krásně je. se usmíváš? A prostě jo a. A to je přesně to, o čem mluvím, ale no, prsa a zadek k tomu určitě patří. Takže ty bereš jako objekt? Nebo jak to mám, prosím tě, chápat? Takže ona se ti líbila a proto si za ní šel, ale když na to někdo nahlíží stejně jako ty, tak bere holku jako objekt. A to, ta, to, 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 o to tady jde. Ona se ti líbila, to je důležité vole. Proto někteří kluci řeší, jaké mají holky poprsí, nebo zadek, nebo vole boky, nebo hlavu vole. Jak tři melouny more vedle sebe, zhnilé ale. O to jde! A ty to taky řešíš, teď se skromu tomu přiznal. Tak co říkáš, že bere jako objekt, teď se tomu přiznal, a tě za to nesoudím. Já samozřejmě taky si vybírám holku podle toho, jak se mi líbí. To prostě. Stejně jako holka si vybírá mě podle toho, jak já se jí líbím. Chápu, je to, to prostě je to věcně, no. vaše přednost nějaká, která prostě pro nás je vzrušující. Jo. Kamo. My jsme rádi na takový ty antistresový, mačkací <laughs> prostě věci. Jo. Já jo. jsem třeba co jako má rád větší prsa, hmm. ale není to pro mě jako mast. Hmm. Není to tak, že bych oslovil borku jenom s velkéma hmm. Prostě pokud mě ta holka jako něčím zaujme. Hmm chtěl znít důležitě, ale nedomyslel to, vypadá to tak. Tak může jít úplně mimo můj typ. No jasně. Jakože víš, že můj typ je prostě jako brunetky, jakože víc prostě. A, já. Prostě tak, a tak ty seš přírodní, že <laughs> jako jo? jako jo. A zelený oči, to je tak <laughs> jo, jako. Jo. Ty seš prostě úplně mega můj typ, jenom vlasy prostě vybočují. <laughs> ale... a... No to přesně, ale ty, jakoby, já také mám žádný typ. Mně se nejvíce líbí prostě holky, které mají bílé vlasy a vysportovanou postavu. Ale byl jsem s holkou, co byla úplně celá čer... Vlasy a takhle měla černé. Už ne. Byl jsem s holkou, která byla kamorezava. Na to docela měnila, ty vole. Ale, ale, vědou, že? ale tak to jsem tě poznal, jo, takže jo, mě jo. Prostě, jako já už si tě bez jenom nedokážu představit, jo. ale věřím, že spousta borců řeší hlavně to, mm -hmm. jako určitě jo, a, a samozřejmě ale, to že jsou to za mě jako nevyzrálí klučíci. Doslova si řekl ty! Vo... já teď jsem se naštval kámo, protože on se snaží působit jako na morální vyšší vole, doslova si to řekl, doslova si řekl, že ona se ti líbí, že ona tě zaujala, vlasy, oči, ne vlasy, co řekl, oči, úsměv, všechno, takže ty jsi taky nevyzrálý klučík? O čem to meleš? Já to zopakuju. Holka bude s klukem, který se jí líbí, kluk bude s holkou, který se jí líbí. A, a za mě je extrémně důležité mít partnera, který se ti líbí, protože když máš doma partnera, který se ti opravdu líbí, nemáš důvod jít někam. Uvidíš někde jinde hezkou holku, ale řekneš si, já mám doma hezkou holku. Proč bych šel jinam? Já mám doma hezkou holku. Proč se mi zdá, že oni chcou znít strašně, aby nikoho neurazili, že i hnusní lidi jsou vole krásní? Nejsou, od toho se jim říká jakoby hnusní. <laughs> jako když je někdo ošklivý, tak bohužel prostě život to tak nadělil, vole, dá se s tím něco dělat, ale prostě život ti nadělí špatnou ruku, tak prostě nejsi hezky. A to je život. Stejně jako někdo není bohatý, někdo není hezký, někdo není osvalený. On no, osvalený říká, nebudu to zrovna s tím, můžeš něco dělat, takže někdo není nejlepší sprinter, vole. Takže život nadělil vole ty ruce, chápeš? Hence. Karty takhle nadělit život, kám. Prostě víš, že jako i jak jsem se třeba potkal s těma kamošima, že do nějaký holky jako byly zamilovaný a takhle, zadek a prsa vůbec. Mm -hmm. no, když už tak trošku víc ten zadek. Jo, jasně. Jako, no. že, že, obecně si myslím, že borci jsou víc na zadek než na prsa. To já to takže, si Takže holky s malýma prsama, nebojte, dobrý. A, zároveň, <laughs> a, a někteří kluci mají rádi malý prsa. Jo. Okay. No, jasně. No, jo. já jsem se setkala. To zní uchylně, to zní jako někdo, komu se líbí volené ale holky a to je jakoby znak. Ne, 90% že mají radši. No. Ale to já jako by nemám ráda, protože jsem za to byla xkrát jako, ne že odsouzená, ale prostě jako hej, jako že co? to, už je na, to už je na mě hrozně velký, přitom já nemám jakože extrémně velký prsa. A je to takový, že, že prostě jako, myslím, že v dnešní době taková ta jako tvor... Je ti 18, takže kdysi jsi byla odsouzena na základce, vole, že si s tebe děcka dělali srandu, že máš velké prsa? Ano, děcka na základce šikanujou a se směšnou vzhled, to je takoby běžné. Není to v pohodě, ale děje se to. Takže to není žádný validní point vole, že se ti smálí, že máš velké poprsy. Děje se to, ano. Kdyby jsi měla more křivy nos, smějí se ti za nos. Kdyby jsi měla kamo. Nevím, kdyby si byla Aziat, smějí se ti za to, že jsi Aziat. To dělají děcka na základce, no. Ale chci vidět dospělého chlapa, který se ti vysměje za to, že máš velké prsa. Opravdu bych to chtěl vidět. Rodíš okay. to, aby holka byla oholená? A... Ano, nemám rád jakoby borku, co má knírek jak Escobar. Přestože jsem sledoval Narcos pětkrát už a baví mě ten seriál velmi. Hle, nepotřebuji úplně se jakoby zde. Vím dílerem, chápeš? Jakoby není to moje preference, bych řekl. Ale jestli někdo jiný má tu preferenci v pohodě. Pokud se někdo rád takhle zavěsí, jakože za chlupy z toho, spod páža a dělá, že Uh, hej, v pohodě, není to pro mě, ale jestli vy chcete, nemám s problém, vole. Jako chápeš, nepotřebuji doma Tarzana. Teď jsem řekl tak pět věc, za které by mě cancelnula každá feministka. Pojďte do mě, Instagram si Napište tam hnusný komentář. Už jako, já nevím, když, chápeš, když, když třeba teďka máme, jo, spolu tak, je to takový, že jestli prostě chceš, abych byla full oholená i při různých věcech, anebo jestli jsi takový, že ti to nevadí tolik. Pro... Holky, kámo, podle mě berou, že si buď to oholená, anebo že máš také chlupy ono to není jakoby jenom tohle. Ono není, že jsi jenom oholená, anebo máš také chlupy. Jakoby samozřejmě, když holka není vole čerstvě oholená, vole tu hodinu, je tam trošku něco málo, tak to jakože není nějaký problém. Chápeš? My, minimálně já se bavím stále o tom, když ta holka má reálně také chlupy, kámo. Není to hezké, není to přitažlivé, je to odpudivé. Ale samozřejmě, pokud máš také to strniště v uvozovkách, tak pane bože, jakoby to se děje. Když se oholíš, tak to máš. Já vám třeba, já většinou nosím vám strniště na ksichtě, protože se oholím. A jakoby, hele, hele, třeba za den, tam je strniště. Ha, <laughs> divné ty vole. Mě dělá problém, když má holka také chlup. Nebo mě to problém nedělá, prostě s tou holkou bych nebyl vole. A naštěstí, kamám. A tohle je strašně zvláštní vole. Já jsem nikdy nepotkal takové holky, které zastávají neholení se. Každá holka, se kterou jsem vždycky byl, tak byla prostě oholená. Dokonce až do té míry, že byla jakože reálně hodně oholená, vole. Reálně jakože si přela a nepoznal, že měla v životě chlupy vole. Možná neměla chlupy ve 12. hotel. No, <laughs> také chlupy mi vadí, třeba. A většině kluků, podle mě. A nějaké strniště, koho to seda. Protože jako samozřejmě spousta holek to potom, jako když kvůli klukovi, tak to hodně hrotí, víš co, jako, a právě to takový, že někteří, a já za začátku třeba, když jsme jako, že on, začínali, tak jsem se taky jako řešila každý, každý všechno tam, aby, aby prostě, jo, hlavně asi jako dole, že jako... Okay. jako... To tak bývá, no, jakoby na začátku vztahu, nebo když se s někým začínáš výdat, ano, to dává smysl, vole. Moc. Tohle je super otázka, okay. protože doufám, že tohle jako ujistí třeba spoustu holek. Tohle je ta věc, co můžu říct asi spíš jenom čistě za sebe, protože holení holek jsem fakt neřešil s žádným jiným jako chábrem. Jo, jo, jo. jo a... Já jo, kamo. Protože kamoš měl takovou zkušenost, že Borka, ty to asi sleduješ, možná, i když ne, to je dlouhé video, ho nesledu, moje dlouhé videa. Tak to tu můžu říct, to snad nesleduje. Kam měl zkušenost, že Borka reálně prostě. A, a, nemyslím, jako, že měla dole jakože šlonga, že, že sundala kalhotky a vyskočilo něco, ne, ne, ne. Ale jakože třeba... Dobře, abych nekecal takhle třeba. Že, že reálně prostě takhle z toho mohl česat, jakoby. Mohl ses, jestli jsi kadeřník, mohl se učit nové hairstyly, že jsi to mohl do co dát třeba. Nebo dready se naučit ples. Tak o tom jsme se s kamošem bavili, protože toho podle mě traumatizovalo. A prostě, jo, to je téma, že to jsem fakt na první, no, jasný, neřešil, jasný. Jo? No, ale ne, ne, to zase já si myslím, že jako spoustu kluků tohle právě řešíme. No, jako neřešíme moc. Zopakuju, já jsem v životě neměl problém v realitě s holkou s tím, že by nebyla neoholena. A když, jakože říkám, neoholena, tak ti myslím takovéhle chlupy, opaku. To, že má holka nějaké strniště nebo něco, opaku, to je normální. Když se oholíš, tak to máš, vole, logicky. Myslím takovéhle. Z, z, já jsem to třeba v životě nezažil, že by holka měla také chlupy, vole. Ať už tady, vole, tady na zádech, tady na nohách, nikde. Jako víš, že... Takže já to jakoby neřeším. Hej, tak ta, S to musí no, být jako... Okay, jasně, jasně, víš? jo, to neříkám, já jenom říkám, že nemám právě zkušenost jako obecnou. Jo. Takže tohle fakt řeknu jako jenom čistě za sebe a řeknu, že to určitě víc u sebe kvůli tomu partnerovi, no než že mě to vadí u toho jo, partnera. Jo. To jsme si právě řekli, no, no, že se zalíbit tomu že, že to děláš jako pro toho druhého. Že... Já se třeba holím přemně to sera. Že ty se cítíš dobře, ale ne, že bys to dělal kvůli mm -hmm. sobě, ale jako, jo. nebo z části kvůli sobě, a zase jako, když. A mě třeba jsou chlupy v podpaží a na určitých místech těla. Hm, jestli chcete zjistit, jak je, tak mi napište. Každopádně já se holím, protože mě to prostě štve chlupy na určitých místech. Jako neoholil bych se asi nohy, že tam mě to nějak neštve ale součástí těla, kde mě to prostě vyloženě štve, kámo. To tam je tři týdny, tak je taky. <laughs> Jestli chcete vidět jakou část, tak se podívejte na Hero Hero. Nemám Hero Hero, bože. Ale, ale prostě takový, že. Ale má merč. Já to jako vůbec nehrotím. Mm -hmm. Vždycky si každá holka stěžuje, jak vole, je to strašně časově náročné. A já si pamatuju, když jsem právě tohle řešil s tou slovenskou feministkou Muchovou, Natalí, tak tam někdo říkal, že je to strašně těžké a strašně moc času a podobně. Holky jsou schopné se líčit hodinu každý den, jenom aby vypadaly přírodně. Se líčí hodinu. Dokážou sledovat vole romkomy, romantické komedie a romanti romantické vole seriály několik hodin denně. Dokážou si říždět TikTok několik hodin denně. Ale holice 20 minut je strašně těžké, strašně náročné a strašně dlouho to trvá. To jde od člověka, který se holí. Ne. Myslím si, že já mám trošku více chlupů než vy holky, takže jo, ne, není to zase tak těžké. Jako jestli tě štve 20 minut jednou týdně, nebo třeba dvakrát týdně, podívej se, kolik času si strávila ty vole na TikToku. Nírek, jestli jo. někdo má. Jo, jo, jo. Mhm. To mě jako přijde takový trošku, že to No říkám, kámo, prostě některé borky jsou eskobá. Já totiž jako chlupy v podpaží a jako knírek beru jako mužskou věc. Mhm. jo? A to, to prostě na mě křičí jako mužství, mužství a to jakoby od holky, co má být prostě jako prostě Obecně chlupy mi křičí mužství. Já peníze se to prostě holka, holčiči, tak jako nechci. Jo. Mhm. Jo. Ale, jak a tam dole, jako jak to řešíš? To, co jsem říkal, jako tam dole, to je prostě... Ty to víš, jak s ním chodíš, ty vole. Tam je přirozená věc, že to roste víc a nikdy bych tě neodmítl kvůli tomu, že to tam je delší. Co je delší? Kdyby to bylo jako, že, že to přejedeš rukou a cítíš strniště asi v pohodě. Ale v moment, co už to je aspoň takhle dlouhé, a takhle kámo, nope, už je dlouhé, tohle už jsou dlouhé chlupy, vole. V moment, co si s tím dokážeš hrát takhle v ruce s těma chlupama, nope. zkuste si někde na těle najít, vole. Ono to nebude vidět, protože jsem přesvícený, ale já mám, no to neuvidíte, vole, kameru, vole, blbědanou. Každopádně, v moment, co si s tím dokážeš hrát v ruce, už to je moc dlouhé. Bych se jakoby bavila, jako na kamarádské úrovni, docela aktivně s, s, exem. s exem, jo. Jakože s bývalým. Je to bývalý z nějakého důvodu? A ne, v, v, pohodě asi. Tak tady už jsem striktně za ne. Jo? Hmm. Jako může se s ním bavit, vole, jestli chceš, ale pak se přestáváš bavit se mnou, jakoby. Hmm. Jakože podle mě prostě, pokud se spoufám nějaký jako delší vztah. Ani nemusí být delší, kámo. Ne prostě. Jestli se s ním chceš bavit v pohodě, já se taky nebavím s má. Je fajn, že to skončíte prostě na kamarádský mm -hmm. notě. to je za mě jako fajn, ale myslím si, že mezi vama bylo tolik, že je fajn, aby jste se se oba za to prostě posunuli. Je. A jako víš, jako skončí dobře, já, to je takhle. Být známý, OK, mm -hmm. ale kamoši se s ním aktivně za mě asi ne. Ale takový to, že prostě jste v pohodě, ale neodříznete se, že jo? Takže logicky nějakým kontaktu třeba jste. Kamo. Tak kámošit nebo být v kontaktu? Jo, chápeš, že jako ty toho málo? člověka podle mě, pokud skončíte jako v pohodě a jste jako kamoši, tak podle mě neodřízneš úplně v tu chvíli, co začneš. Kamo, být s někým kamoš, znamená, že se s ním bavíš, chodíš s ním někam a komunikuješ s ním vole. Když ne na denní, tak minimálně ty denní bázi. A je opaku, pokud to nějaká holka chce v pohodě, klidně. No pak už spolu nebudem, ale klidně se s ním bavíš. Když se s někým rozejdeš, tak je nějaký důvod, proč už se nestykáte, prostě spolu nechtěli by. Tak teď mi vysvětlí, proč s někým, s kým se rozešel, tak se stále chceš bavit. To znamená, že on je všechno jako předtím, minus teda ten pohlavní styk. To už spolu neděláte, ale stále se bavíte, stále spolu něco děláte, ne, v pohodě, nepotřebuju, aby moje holka se bavila s bivalima stejně jako já se nebavím s bivalima Než jako samozřejmě chodit s někým jiným, jo, krát se stane to, že prostě, když je nějaký jiného vztahu a ten jako tvůj bývalý partner, tak prostě stále existuje, že, a jako tak, hele, s ním bavíš. Mně přijde, přijde v pohodě, když to spolu ten vztah ukončíte, teďka jste oba nezadaní a furt se jo. bavíte jako kamoši, No, tak to kámo, to klidně vole, to mi jedno, ale my se ty bavíme vole, když jsou kámo ve vztahu, pane Bože. Jasně. Ale v momentu, co ty si najdeš další vztah, tak prostě toho člověka mega jako omezit. Okay, Takže okay, úplně, jasný. že jako to. Jo, máš jiného, tak neřeš bývalýho prostě. Jasně, Protože stále tam může být název nějaký emoce. A... Dobré, typek si poprvé v tom videu dupl. Hej, tohle video mi přišlo strašně zvlášť. Do komu ve vztahu co platí? Dobře, tak. A poslední. že to má být nějaký striktně rozdělený, nebo třeba o tom, jak bereš jako takovou tu slušnost a gentlemanství od toho kluka, že spíš by třeba měl možná ve více situacích jako zaplatit on. Úplně nesnáším kam to slovo gentlemanství volá. Už třeba různý první rande nebo prostě. Holky, které nejsou dámy a jsou to šlajsky, tak mluví o gentlemanství. I v tom slahu, takový... Proto má úplně negativní vole nádech k tomu to, že, že ono logicky společnost možná očekává trošku víc, že ten kluk samozřejmě zaplatí hmm. tu holku i v rámci to, jako toho gentlemanství. Takhle. No. Tak jak tady tohle celé jako vnímáš, když logicky máme jako spolu tak je tohle taky třeba jako, že řešíme, nebo ne, že řešíme, ale je to takový jako, že se samotný... no, vytrácí. Myslím si, že existovat. Mm. Je to fajn gesto, je to něco, co mě mrzí, že se ze společnosti pomalu vytrácí. Myslím si, že když tě Borec pozve prostě na první rande, tak se automaticky počítá s tím, že to bude platit von. Mm. vlastně, když tě pozve, pozval. Pokud zas ale něco navrhne holka. Tak zas Tak to, že tak to zkýš, očekávám takže to navrhla jo, určitě, ona určitě. a pozvala mě to ona. Mám, to mám stejně. Jo. Jo, jo. A nemyslím si, že je nutné, aby to bylo striktně 50 na 50, aby mm. bylo daný, že někdo. Ne, se to vytrácí, bla. A proč se to vytrácí, ale? Proč si myslíš, že chlapi nech, nechcou být vole už gentlemani a nechtějí vole se v uvozovkách obětovávat nebo něco obětovávat těm holkám, protože ty holky si to z velké části nezaslouží. Podívej se na holky, co jdou nejvíce vidět v dnešní generaci. Myslíš si, že oni si zaslouží gentlemanské chování, ty vole džentlmenské chování si zaslouží lidi, kteří se chovají, nebo holky, které se chovají jako dámy a ne šlajsky, ty vole. Kámo, to byl tak zvláštní podcast. Ten typek si tam tolikrát protiřečil a mně se strašně zdálo, že on mluvil tak, aby nikoho neurazil, ale kvůli tomu, říkal strašné blbosti, jakože. Jako fakt blbosti. Doufám, že na mě zareagují zpátky, abychom si tohle objasnili, ale dost zvláštní ty vole.